Takže čus lidi, tady Erže a vítám se nový Rika. Nacházíme se na Šemberských stezkách a rozhodli jsme se, že dneska tady toho frajera fokuse. Uvidíme, jak se to povede. No, uvidíme, jak se povedem a myslím si, že vlastně nemá smysl to zdržovat. Za kamerou je Aleš, který vlastně tady ještě nebyl a já ho tady dneska trošku provedu. Takže to bude trošičku dvojí video. Tak si můžeme jet, ne? Tak pojď. Tak jdem na hlásku. Tak jo, tak vzduch. A začátek je fakt pěkný tady, jo. Taková rovinka. Ty vole. Co už teda líp? Brzdím. O, tady je ten kouzavej ten hajzl. Tak. Co tady? Šupy. Ale tady je úplně vyhlazený, jo. Ale takový to nejhnusnější tady, no, bych řekl. Je to tam vytíčená úplně. Ty vole, já to viděl, no. Bože, mi to tam ta větev nepodrápala, ty vole. Tady to jsem úplně na hraně. Ty vole, takový drift, ty vole. Tady je prava, no. Tady prava už. Jurmugenger. Jo. Tak. Pojďme tak. Doprava. Jen teda nebudu moc kopenky, jo? Bude to takový, jo? Ty vole. On co to najede a už vy víte, ty vole. Jo, tady. To je takový spíš na techniku, no. No. Ty vole. To je bordel. Je to strmý, jo, to je technika. Jak kaňk, ty vole. Ale tady je to dobrý teďko. Ono to není moc za kopenky, no. To je takový, jež tady je dobrá docela. Takový náznak. Náznak, to je docela. Aha. Jo, to je to rozvojka. Ne? Ne? Ne, dobrý. Nebezpečné vykřičníky tam jsou. Aha, to je celý, jo. A teď to nebylo nic hroznýho. Přijmí příštíky, vole, kdyby tam měla být, vole, namotaná, vole, vražda mezi stromama, pak je tam jenom sjez. Lehkej. Nebo tady driftujeme jak na japonském okruhu. To je takový uzunký, viď?
Je to nepříjemně uzomký, jo. A už jsi skoro dole. Ale počkej, já doufám, že tady bude ten pařez, ty vole. Jo, pak je tam. Tak počkej, tady je dobrý. Ty vole, jsem nečekal. Má to, no. Aha. Tak kde byl ten pařez? Tak vás je pryč, ty vole. Tady vole, inner shoulder drift, vole. Přímo, no nic. Ale kouzek. Jdeme asi jezdit už. Už moc kecáme. Popadne lístí všude. Jak to vypadá? Drop? Jo, jasný. O, jasný, jo. Teď si nepamatuju teda, popravdě. Ježiš, já se kousnu. Dobrý. Ty vole. Jo. Tady to si jedem. Jo, no. Počkej. On je kouzavej, no, to já vím. Ty vole, tady přece nikdo nemůže jet drop, ne, ty vole. Driftování, vole, tady. Dobrý driftování, jo. Ty vole. Dobrý, jo. Ty vole, to vypadá i normálně. O, to na chvíli vypadá i normálně. Ježiš, co to bylo? O, je to takový, no. Bych řekl taky, no. Tady by bylo dobrý umět nějakou tu endovracečku, nebo jak se to jmenuje. Nepříjemný. No, jsme, no. Vypadá? Kratší. Je to kratší, no, pěkně. Ale jdeš jako pěšky, no, takže... A jak je to docela zarostlý, tyjo. A jedem. Nečekal, že budu vedle tebe, viď? To je ta druhá, no. Je ta druhá lajna. Ty vole. Já to dadlí, vole.
Kam jdeš? Jo, lidi, tohle se všechno pro tohle video, doufám, že se vám líbilo. Doufám, že se vám líbilo sjíždění s tady tím vlastně frajerem. A taky doufám, že se vám líbil Aleš. Doufám, že se vám líbil Aleš, jeho sjíždění. No nic. My se s vámi loučíme a čus.